Milé přítelkyně, milí přátelé, vítám vás u dalšího 10. dílu seriálu, který se jmenuje Knihy jsou naši živí poslové. Dnes si řekneme něco o této knize, která je odpočinková. Je to kniha pro chvíle, kdy se chceme přenést do jiného světa, zapomenout na to, co se běžně děje kolem nás, přijít mezi jiné lidi do jiného prostředí a do jiného příběhu. Čtení je jedna z nejkrásnějších zábav a je to pro mozek taky jedna z nejnáročnějších činností. Převést ta písmenka z knihy do všech obrazů, které se tam odehrávají, to je pro mozek nesmírně náročné a zároveň je to výborná rozcvička, říká se, a nejenom říká, ale je prokázáno, že lidé, kteří čtou častěji, tak jsou chráněni do určité míry před nemocemi. Tak Alzheimer, ten je ještě daleko, ale tahle knížka je blízko, je nesmírně psychologicky zajímavá. V centru jsou tři osoby. Je to jakýsi nepřítel, který unese hrdinku, a ten nepřítel je vdovec a má ale dceru 13letou. A v tomto trojúhelníku se ten příběh odehrává. Hrdinka, ta unesená, zpočátku je vyděšená, neví kudy kam. Ta situace jí vlije nové síly a ona nakonec se rozhodne ty síly využít. Jak k tomu dojde, já vám přečtu ousíček. Je to situace, kdy hrdinka se snaží připravit útěk. Uvidíme, jak se jí to podaří. Taky jsem měla rodiče ráda, vykládáš jí. A ráda je mám pořád. Ale je v pořádku, když je člověk sám sebou. Je v pořádku otce opustit aspoň na chviličku. Dívka k tobě zdvihne oči. Líce má do ruda rozpálené, oči zčernalé vsteky. Tatínkova holčička. Tomu vy nerozumíte, ničemu nerozumíte. Dá jí dost práce být na tebe zlá. Kroutí si prsty do zuřivých uzlů, bílé klouby a šarlatově rudá pokožka. Nemáte ponětí, jaký to je. Ničí mi neobelstíš tuhle chytrou, sveřepě oddanou dívenku. Netouží po ničem jiném, než milovat a být milována. A ty si zahnala do kouta. Nutíš ji, aby se rozhodla, a ona tě za to nenávidí. Každé vlákno tvé bytosti tě táhne do světa venku a každé vlákno tvé bytosti tě táhne zpátky k ní. Tak to byl úryvek, krátký úryvek z knížky Clémence Michelonové, která se jmenuje Tichá podnájemnice. A je to úžasný, skvělý thriller, takový, který bychom v životě prožít nechtěli. Přeju vám, aby vás kniha pobavila a mohu říct ještě, že na stránkách www.leda.cz je, stejně jako všechny další knížky, které vydáváme, s významnou slevou. Tak večery jsou stále dlouhé, využijme toho, přinesme si knížek co nejvíc.